To si nemyslí, to ví. A to zakázal. Ví o své vlastní vůli, ale to nemá ten právo. Nemáte. Já jsem neporušil žádný zákon, já chci jít jenom do parku. Nikam jinam. Ale důvod mi řekněte, proč nemůžu jít do parku. Jenom to, že jste mi to zakázal, není důvod, to se na mě nezlobí. Takže toto prostě žádný příklad. Běžte, jako vy běžte, vy nemůžete, vy můžete jít. Občané tam můžou jít úplně v pohodě. Tady, tak to nezlobte se na mě. Stojte, počkejte. Stojte. Stojte. Jestli tam můžou hodit. Jako tohle my porušujete prostě ústavu. Řekněte mi na jakýho zákon. Nikdo nadřízený zakáže. Ale jakýho zákon, to je nesmysl, co mi tady říká. Můžu poprosit o paragrafy toho zákona? To by mě zajímal, přesně tak. Paragrafy, prosím, zákona. Vaše služební čísla, prosím. 245159. Nechci ho napíšu. A vy nejste zákon. Ne, já si nemusím nic říct. Žádně řekněte, že to je řekněte mě, proč tam zákon byli. Stále, ale oni tam šli, svobodně. Řekněte mi, který zákon by to zakázal. Ale to, ale já, podívejte se. Ale teď tam prošli, tamhle prošla Černoška. Tamhle prošla Černoška, to pustíte. A občan České republiky tady nemá volný pohyb. To nemyslíte vážně? Takže vám to na nikdo nějaký patát, předtím pouštěli lidi běžně dovnitř, kolem policistů prošli, Jiří a ostatní nemohli projít. Až teď, když se ptáme na zákony, tak teprve přestali pouštět všechny. Policisté odmítají sdělit konkrétní paragrafy zákonů, které údajně využívají. Prý policejní zákon. Neznáme. Pane, s tím autem odejďte, prosím vás. No, tam se nemůže. A nemůžete tady stát. Já se jdu kudy sudy. Odejďte, vy tam nemůžete. Jděte tady na parku, kde se tady. Já tam černý jsem. Na parku, kde se tady. Takže tam můžou jenom stranočený asi. A černoši. A kdybyste byl černý, mohl byste ne. A kdybyste byl první, tak můžete. Budete vítáru třeba. Běžně lidé procházeli, jakmile přišel Jiří Černohorský a ostatní z jednoho názorového tábora, byl zakázán vstup na místo. Bezdůvodně, nebylo sděleno nic. Ale a jaký paragraf mi to zakázal? Já chci slyšet ten paragraf. Ale já si nemusím nic hledat, vaše právo. Je mě to zakázáno. 301233 číslo tohoto policisty. Prý si máme veškeré paragrafy dohledat. Jak je možné, že tam pustíte občana jiné národnosti a občana České republiky? České národnosti nemá svobodnou možnost se dojít, dostat do parku. Podle jakého zákona jste mi to zakázal? Po zákona o policii. A jaký, podle jakého zákona teda tam šla ta občanka cizí národnosti? Jak, podle jakého zákona jste ji tam pustil? No tak pardon, jestli je někdo Afroameričan, snědé pleti, no tak to asi nebude čistokrevnej Čech, nemyslíte? Jak no a co jako? Tohle je diskriminace. Já se vás znova ptám, jak to, že tam ty lidi, a i tady prošli lidi, jak to, že jste je tam pustili a nám v tom bráníte? Takže já tam půjdu a taky si řeknete, no a co? A ze zákona o policii, jo? O vaší své vůli nás tam nepustíte, aby to jste to svalovat na nějaký zákon o policii? Tohle vypadá na diskriminaci. Tohle prostě nemyslíte vážně. Já nemám u sebe žádnou zbraň. Nejsem žádný terorista, nejdu nikoho zabít, jdu do parku. Ale jak za 4 hodiny? Z jakého důvodu za 4 hodiny? Vy mě tam pustit. O své vlastní vůli mě tam pustit. Znova mě vysvětlete, jak je možné, že tam ostatní lidi šli. Znova se vás ptám, proč jste tam pustil ty ostatní občany? Můžete mě odpovědět, proč jste tam
proč jste tam pustil ostatní občany? Nemusíte mě odpovídat. No to je skvělý, takže policista České republiky nemusí odpovídat občanovi České republiky. Nemusíte, vy nejste povinni. Jo, vy jste mě odpověděl, já se vás znova ptám, jak to, že jste tam pustil občany jiné národnosti a občany třeba i české národnosti před náma a nás nechcete pustit. Z jakého důvodu? A znova, neodpověděl jste mě. Vy jste mě řekl, proč jste tam nepustil nás, ale neodpověděl jste mě na otázku, proč jste tam pustil ty ostatní občany. Znova. Jo, vy nemusíte. Protože nevím. Takže vy se dopouštíte zneužití pravomoci veřejného činitele. To si pište. Naší bezpečnost tím chráníte, že nás... Ano, za chvilku pojede kolona, takže chráníme i vaši bezpečnost. Ježišmarja, a tam ty tam necháte zabít. To si děláme legraci. Vy chráníte naši bezpečnost. Nám je 5 let, je mně 15 roku. On takhle mluví. Já takhle mluvím totiž normálně. On je to jeho normální. A to snad je úplně jedno, ne? Já nejsu sprostej, nejsu vulgární a jenom trochu víc křičím. To je celý ten problém. Já jsem nějaký 13-letý kluk, který neumí uhnout autu. Tohle je bohužel opravdu vážný problém. Policie si vybírá, koho pouští do parku a koho ne. Jo, poslední! Vy máte nějaký harmonogram, koho budete pouštět? Ale my jsme přišli dřív a vy jste nás tam nepustili, tak co to je? Vy jste kdo, prosím vás, že nám to nemůžete... Policie pravděpodobně ví, že se jedná o Jiřího Černohorského a možná z tohoto důvodu, jediného důvodu, ho nechce pustit. Českou vlajku lidi projít nemůžou, a můžete mi najít to a vaše služební číslo? Jo, vy nemáte čas na to, měli jste vaše služební úkoly. Tak nám ho řekněte, můžete jít. Řiďte se, přijďte s instrukcemi policistů a... Instrukce policistů, kteří nejsou schopni mě odpovědět na jednoduchou otázku, proč před minutou, než ten pít to tady zahradili, já jsem slyšel, odpověděla několikrát, to by vám bylo stačilo. Aha, odpověděl mě od několikrát akorát na to, proč nepustil mě, ale proč tam pustil ty ostatní? Vy jste směšní, vy jste normálně směšní. Vy jako, vy sloužíte prostě... To snad není možné. Jeden vedle druhého, co tady stojíte, máte sloužit českým občanům. Českým občanům a máte odpovídat, když se vás někdo slušně zeptá na otázku, proč tam někoho pustíte a vy mě řeknete, že mě nemusíte odpovídat. Vy jste mě neodpovídali. Odpověď, protože jsem to řekl. Protože jsem to řekl. A tohle z toho opravdu je odpověď podle vašich zákonů a nějakých paragrafů. A takhle chodí lidi a ty si tam... Na otázku, proč nejsou někteří konkrétní lidé vpouštěni na místo, policista odpověděl slovy: protože jsem to řekl. Všichni tyto svědkové to viděli. Vy nám bráníte v našich právech, doslova do písmene. Omezujete nás naší osobní svobodě, zneužíváte pravomoci veřejného činitele a my se máme chovat slušně. Vy jste směšní. Vy jste normálně směšní. Z cesty nás. Víte, že můžete to zmítat, protože porušujete jejich zákon. Jo, ale to není porušováno. Jo, tohle není porušováno. Tak mi ten zákon řekněte. No, je to trošku jinak, oni jsou pánové dokonce povinni. Ale o policii, to je tak nafukovací paragraf, aby toho všechno schovává. Ústava je výš než zákon o policii. Mě by zajímalo, kde je v zákonu o policii to, že během rozmezí 3 minut tam nějaký občan může jít a druhý občan tam nemůže. Jiří, ústava je výš než zákon o policii. A přesně tak, já mám právo z listiny práv a lidských svobod a tam je to zakotvené, že mám svobodu pohybu. Takže nechápu, jak můžete porušovat tento zákon. Nechápu. Ale já si půjdu stěžovat, to si píšte. To je černohorský, ten bude. To prý je černohorský, ten si stěžovat bude. Tady procházejí lidi. Tohle je neuzený. Další, prošli. Ty můžou? Jak to? Teďka prošli lidé. Tam oni dva. Tam oni dva prošli. Ne. Jo, oni přišli zevnitř a můžou se vrátit. Aha, takže je vlastně ta kolona neohrožuje. Aha, já jsem zapomněl. No jasně, mě je 640, no oni oba dva vypadali na 80, nebo já vypadám na 13. Jsou tak nezletilej, že nevím, jak se chovat, když jede kolona. Tohle to je tak něco trapného, co tady vyvádíte, že to je neskutečné. A ještě
tady nejsou ani pokémoni. Tak to mi posernu. Tady jsou pokémoni. Oni chrání Bulbasaura. Tyhle musíš pochytat. Chrání prej Bulbasaura. Oni chrání Bulbasaura. Bulbasaura chrání přesně. Ratatu. Ratata 20. Krizové. Ale myslím, že se to dá. To je evolvovaná ratata už tohle. To je za Pokémon, jo? To je za Pokémon. To jsou Pokémon. Chrání nás, všichni můžou do parku, ale nás chrání. Co? Nemůžete projít. Tam ne. Ne, nikam. Já jsem to zkusil. Můžete kamkoliv, kde není ta krysa Merklova. Zeptejte se, proč nemůžete projít. To vám taky projde. Jde auto ven. Pozor, jde auto, ať vás nepřijde kouma. Děkujeme. Nezeptají, no. Paní dobrý, nevadí. Děkujeme. Jo? Tak paní je taky vzjel. Ale co vám je jedno? Já jsem zasraný. Přijďte, ještě neslyšel řvát. Já jsem do vás zřval nic. Jako, ale chápu, čeho jsem se dopustil. Po České republice český občan nemůže chodit? Informováni o tom, co dělá opět naše pomáhat a chránit. Jo? Přišli jsme do parku se projít jako svobodní občané této země. Před námi do parku prošli, já nevím, 3, 4, možná 5 občanů těsně před námi. Z toho tam byla občanka rozhodně cizí národnosti a tu bez problému pustili. Nás, občany České republiky, s českým občanstvím nepustí, protože oni uznali za vhodné nás zastavit a zakázat nám to o zákonu o policii. Nadále prošlo. Pokud jsem se zeptal příslušného příslušníka, tak mi odpověděl, že mě už na to odpověděl. A že on mě nemusí nic vykládat a na nic mě nemusí odpovídat. Znova se ho ptám, ano, rozumím tomu, proč jste to teda zakázal mě, že je to zákon o policii. Znova jsem se ho zeptal, jak je možné, že pustil ostatní občany těsně před námi. Na to mě bylo řečeno, že i po nás přišli samozřejmě, a na to mě bylo odpovězeno, že on mě nemusí nic vykládat. A že je to zákon o policii. Tak jestli zákon o policii zmiňuje to, že mě nemusí příslušník nic vykládat, no tak potěš pámu. Tomu říkám opravdu demokracie i tady v tomhle tom policejním sboru. Myslím si, že mi to připomíná jeden film. Ten film se jmenuje Tankový prapor. A jeden poručík tam jsme na posádku, tom, když si tam vystřelili, bez nějakého rozkazu, že jo? Takže bylo řečeno, to máte v posádce takovou demokracii, že se jí může střílet, kdo chce. No tak v policii máme takovou demokracii, že si tady každý policista může určovat a vymýšlet zákony, jak se mu to hodí, podle policejního zákona. Neskutečný. Občan České republiky, který má zaručený ústavou svobodný pohyb po této zemi, nemůže projít do parku svobodně. Nemůže. Tečka. Já musím se zeptat jinou. Tak, já jo? Nevím, kam pak se. Podívejte se. Jenom protože z nějakého důvodu prý bude projíždět kolona, tak prý, aby nás to nepřejel. Tak. My budeme muset ustoupit, protože nás mají za 13-leté děti, kteří si nedokážou vyhnout autu, který by projíždělo parkem. Takže toto je obrázek dnešní společnosti a obrázek toho, jak se občanským občanům chová česká policie. Můžeme ukončit, tak poprosím vás, abyste ustoupili na stranu, bude vyjíždět kola.
půl lekce. Toto je, milí diváci, opravdu špatné. Jestli si myslíte, že se vás to netýká, tak možná teď v tuhle chvíli u vašich obrazovek ne, ale až to přijde, tak bude pozdě. Přemýšlejte trošku. Policie nám sdělila, abychom uhnuli, že bude projíždět kolona. Nenapadla, nepřejela, nevím. Už jsme do něco, ještě ne? Už jsme dovnitř, ale teď už to nemá význam.